Nestartuje strtil s klíče, nebo došla šťáva, tak to seš, víš, jde to kolo pusou, nenafoukneš, obě ruce léví, na to nepřijde. Žena dává ti oční sankci a děti řvou, já to bejt nechci, pak vzpomeneš si, jak říkal jsem ti, že na dlouhý cesty chce to vždycky plan B. Plan B, když máš defekt, chce to plan B. Plan B. Ale ty nejsi démon, seš bowler, co každou bitch zbalí na svůj dance. Takže máš autoker, 3-0 od Europa Assistance. Kdo je teď hvězda? Seš to ty, kdo má 300 litrů na trampu, ty. Kdo dostane večer odměnu? Seš to ty, kdo má náhradní auto i kalhoty. Seš to ty? Bezplatná asistence až do výše pojistného limitu 300 000 korun, repatriace vozidla a posádky zpátky do ČR, náhradní ubytování a doprava, anebo bezplatný odtah vozidla do klientova servisu. To vše a mnohem víc obsahuje pojištění Autocare 3.0 od Europe Assistance. Čau, sleduješ další Lukáš Káru a se mnou je tady Dominika, tě zdravím, čau. Ahoj, čau. Když mi někdo řekne, že má Cadillac, tak já si prostě představím buď to dlouhou starou Ameriku, anebo Escalade. Je to taky s kámošem, a kterým říkáš, já mám Cadillac? V podstatě jo, no, jako ono, ještě kdo tak trošku jako ví, třeba kluci od nás, od Amerik, tak ještě napadne CTSV. Mm-hmm. Jenomže ono tohle to není CTSV, to je takový spíš baby CTSV. A to je teda ATSV. Konkrétně ATSV. Mm-hmm. To V na konci znamená Victory a to je v podstatě něco jako R-ko u Golfa nebo RSO u Oktávky. A znamená to ostrou verzi. V podstatě v této případě dalo by se říct i až okruhovou. Tohle to konkrétně je 2.17, ale ono to není tak úplně podstatný, protože ATSV nebo ATS celkově je jenom jedna generace, která se vyrábila od 2.16 do 2.18. Protože teď je to teda CT4? Teďka je CT4V Blackwing, jo. Konkrétně tohle to jako nástupce. Proč jsi si pořídil právě tohle auto? Po 4 letech nebo po 5 letech, co jsem vystřídal dva Mustangy, tak jsem chtěl něco jiného, pochopitelně amerického, že jo, jak jinak. Tak nějak jako jsem chtěl něco trošku jako jiného, nezvyklého a ideálně i trošku praktičtějšího díky zadním dveřím. Tohle má pod kapotou co? By the way, karbonovou. Karbonovou, jak jinak. 3.6, šestiválec s twin turbem, originální výkon je 460 koní a 600 Nm. My v unitestě jsme to teďka naladili čerstvě na 570 koní a 680 Nm. To je docela slušný nárůst, je to jenom mapou? Primárně mapou, je tady teda dělaný od KNK studený sání a downpipy se sportovníma katama, které tomu trošku napomohly, ale primárně jde o to, že to auto má z výroby LF4 motor, on někdo si to může splíst s Kamarem, protože to má taky 3.6 šestiválec, ale tady ten motor konkrétně byl vyvinutý čistě pro tohle auto a dokonce ten samej motor sdílí závodní verze Cadillac ATSVR, což jezdí GT3 nebo jezdilo GT3 a ten motor má vlastně úplně totožnou specifikaci, což znamená kovaný vnitřnosti a ta závodní verze R-ková tak má akorát větší turba a má 600 koní. Protože ty jsi teďka říkal kovaný vnitřnosti, taky tady my máme jako carbon paket a ještě si říká, že to má titanových, docela dost jako titanových věcí částí. Na autě je hodně použitýho titánu, samozřejmě primárně hliník, jak bývá zvykem, něco málo karbon, hlavně teda primárně na exteriéru. O tom autě, aspoň teda co říká šéf inženýr, vlastně to i z osobní zkušenosti vím, že to auto má nulový turbolek a aspoň co oni říkají, tak je to díky tomu, že to turbo, mimo toho, že má zkrácený vedení, tak hlavně má titanový lopatky.
lopatky. A my jsme se tady bavili o nějakém karbonovém paketu, tak to znamená tady ty průduchy, že jo, asi nejspíš, a lipo. Karbonová kapota, ta už je automaticky od základní verze, to není žádný příplatek, jediný co, tak ten carbon package, který vycházel nějakých, tuším v Americe, $6,000 jako příplatek, u evropské verze tuším, že je už v základu, tak ten ti vlastně přináší to, že tady ty výdechy máš s odhaleným karbonem, tohle to větší karbonový lipo plus takový malinký vedení pod Prahama, který trošinku jako rozšiřuje to auto, a zadní karbonový difuzor plus větší ducktail nad kufrem, který je taky karbonový. A co je tady jinak od stoku? To auto je trošku níž, ne? Na tomhle konkrétním autě, jak jsem teda říkal, tak je dělaný to studený sání od KNK, downpipy, jsou tady jiný kola a snížený pružiny a koncovky vejfuku. Americké auta nemají extrémní dobrou pověst, co se týká zatáčení. Ale ty jsi mi sám říkal, že tady to je trošku jiná liga. Tohle je úplně přesný opak. No. Jako ono to auto sice má tady na nárazníku logo Cadillacu, ale s americkým autem to v podstatě nemá jako nic společného. No. Hmm. Protože tohle to auto Cadillac vyvinul jako přímou konkurenci pro M3 a C63. Ono sice váží 1,7 tuny, ale... Což je dobrý, ale to není jako zase tak špatný. Jako taková běžná váha za mě asi, no. Ale spíš jde hlavně o to, že to auto tu váhu má perfektně rozloženou. Protože rozložení váhy v procentech je 51 na předek a 49 na zadek, což máš v podstatě jak u závodního auta. Máš i ten motor vlastně jako docela posunutý, že jo? On vůbec jako není tak jako vepředu, jsme říkali, dva válce by se tam ještě... Dva válce by se tam ještě vešly, no, s tím prostorem, to je pravda. Ale zase nevím, jak by vycházelo to rozložení váhy, protože ten motor je posunutý za přední nápravou, stejně jako to má Corvette. Tím, že Cadillac je od GM, nebo spadá pod GM, je stejně jako Corvette a Chevrolet, tak ono to má spolu hodně společného. Ty jsi mi sám říkal, počkej, až si sedneš. Máš vlastně závodní Recaro sedačky. Jo, jo. Ale zároveň jsou prostě americký měkoučky. Taková klasika v Americe, no. Mm-hmm. Ty jsi mohl u toho Cadillacu, nevím, jestli to šlo i u evropské verze, ale v Americe jsi mohl navolit buď to komfortní sedačky, nebo tyhle Recara. Za mě ty Recara jako určitě smysl má, jednak vypadají úplně brutálně zvenku, jo, když se na to auto koukáš. Za druhý, sedí se v nich úplně suprově, jako jsou úplně jako super, hlavně. Mě jsou... zajímalo, jak teda vypadá komfortní sedačka. Tohle komfortní, úplně krásně. Takový v podstatě gauč, no, si můžeš v Americe představit. Ale hlavně ty Recara jsou v 16 směrech polohovatelný. Když si šáhneš ve dveřích, tak tam máš takový kolečko. Je tam to strašně moc, ty vole, jako no. Jo, ale hlavně to kolečko, který tam máš, tak tím si ještě nastavuješ víc režimu. Když si na něj došáhneš, tak si zkus s ním povotočit. Tam je taková, jako dopředu, zkus si s ním povotočit. Jo, a teďka tady vidíš režimy, yes, kde ty šipky, co máš v tom kolečku, tak ty si můžeš nastavovat jako celkově tvar té sedačky. Ty si můžeš i třeba to vedení boční přifouknout, odfouknout bederku. Celá jako ta sedačka se dá fakt jako nastavit tak, aby každému to vyhovovalo, protože někdo je rozměrnější, někdo menší jako já, takže já si jenom třeba přifouknu ty boky a každému se sedí pohodlně. Nejsi mezi majitelema amerických aut jako hrozně jako v fouzovkách malej. No, je to takový nezvyk, no. Jo, jako... Protože jsou všichni takový, z toho lezou tyho takový borci, jako. Tak hlavně u Challengerů, že jo, tím jsou kluci, no, známí, jasně, že no, jo. Není jako majitel Challengerů, co by nebyl jako narostlý. To vyleze prostě Milan Šádek a další. Jo, to jsou všichni přesně, lidi typu Milan Šádek. Tohle je taková jako trošku jinačí Amerika, já si tady ani nepřipadám, protože když si sedneš do amerického auta, tak je vždycky jako takový rozměrný, jako jo, prostě i velký volant a všechno. Tady mi to přijde takový poevropštělý vlastně. Jo. Oni to dělali s Oplem, nebo to jenom vlastnil Opel tenkrát? Opel vlastnil GM, nevím teďka, jak to je v tuhle chvíli, ale jako na tom interiéru tady vidíš, že se to trošku podepsalo, protože přece jenom ta palubovka tady, tak to je hodně jako podobný. To samý i volant, trošinku to možná může připomínat taky Opel. Jak jsem říkal, no, tohle je to nejméně americký auto, snad co si můžeš koupit. Jako designově, alespoň, vlastně i co se týče těch funkcí. Nejméně americká Amerika, jo, vlastně docela dobrý. Jo, jako dalo by se říct, no. V republice jich není moc, ale ono jich není moc ani po celém světě, podle mě. V Česku, aspoň co zatím vím, tak je 8 kousků, možná jich bude plus minus pár kousků jako víc, ale zatím víme o 8 kouskách, včetně toho... Přímo tady toho ATSV. ATSV, ale to je dohromady kupéčko i sedan. Ale celosvětově za ty 3 roky se vyrobilo 4200 kusů, což je jako dost málo. Právě teď si řekl sedan a kupéčko. Tohle auto už se u nás objevilo, teď jsme hledali, v roce 2018 nám ho přivez Michal David ve stříbrné barvě a právě v kupéčku. A těch je teda ještě míň, jo? Cenější nebo? Jejich
Je jich míň a já si myslím, že to je jednak kvůli praktičnosti a taky možná i vzhledově trošku. Hmm. Protože ten sedan je za mě hezčí a hlavně praktičtější, protože máš přece jenom zadní dveře a hlavně je pětimístný. Hmm. Kupečko je čtyřmístný. A jak se pohybujou? V tuhle chvíli, kdyby si chtěl kupovat ATSVčko, tak se cenově pohybuješ od 750 000 do 1 000 000. Hmm. Takže jako za to, co dostaneš, tak je to, si myslím, hodně dobrá cena. To je ano. Kupovat zajíce v pytli se prostě nevyplácí. Jsme hrozně rádi, že už to spousta z vás pochopilo a před nákupem si chodíte prověřovat auto na carvertical.cz. Víme to z toho důvodu, že nám to za prvý posíláte a za druhý využíváte náš kód u Kaskaru, díky kterému máte 20% slevu na jakýkoliv prověření. My si s Márou každý měsíc prověříme desítky aut, ať už je to pro kámoše anebo pro osobní zvědavost a potřebu, a zjistili jsme, že se to ve velkém procentu liší od toho, co píšou lidi v inzerátech. Takže dál prověřujte na internetu a užijte si z nuly napade. Kolikže jsme měli? 4,4 jsme měli. Tak teď máme 4,35 a z nuly napade 2,03, protože mi přece jenom přišlo, že na začátku, než se to jako nadechlo, tak na takové jako pomalejší, dejme tomu z 0 na 15 třeba, jako, ale pak to vystřelilo krásně. Jako jediný, co mě třeba na druhou stranu mrzí, tak že to auto, jak je to Amerika, a jak jsem říkal, že to je to nejméně americký auto, co může být, tak to auto nemá ten muscle car jako feel, no tak ani jako nevypadá a není tak ani koncipovaný, ale že to je takový jako jediný třeba, co mě na tom skoku z Mustanga do Cadillaca jako trošinku mrzí, je, že v tom Mustangu ty vidíš prostě tu obří palubovku, že jo, takovej ten tradiční tvar té palubovky, obří houpna před tebou, zvuk, jako ten projev toho osmiválce, tak to je takový jediný, co tady jako tomu chybí, ale jak říkám, tohoto auto je dělaný úplně z jiného důvodu a úplně jako na mě právě nepůsobí jako maslkára, ani by si myslím, že neměla tak působit. Neměla by tak působit, jenom říkám, že to je... Působí evropsky, no, jako. Jo, to je takový jako americký M-ko, no. Jak se tady pohybuješ v šestiválci se spotřebou? No, teďka jsem chviličku po naladění, takže to všechno jako testuju, zkouším a jsem teďka průměrově 16 litrů. Dá se s tím jezdit úplně stejně jako s jakoukoliv jinou Amerikou, což znamená samozřejmě velký rozptyl od do, ale normální jízdou třeba můžeš jezdit, já nevím, za 9 litrů. Jo. To je v pohodě. Dneska je pondělí, v neděli, nelekej se, je to podle našeho harmonogramu, v neděli máte Sosnovou s maslobandou. Teďka bude třetí ročník. Teďka bude třetí. Okay, teprve třetí. A lidi můžou přijet? Proč by ne? Nebo... My budeme jedině rádi. Jasný. A tam si to auto 100% jako už projížděl. Zkoušel jsi s tím driftovat? Jo, vyloženě driftovat ne, protože si to hlavně za prvý chci pořádně ošahat, za druhý to auto chce furt jet stopu. Jo, to je právě to, na co ono to má zeptat. Výkon, já teda, když jsem se byl svý Sosnový, tak to mělo ještě originálních 460 koní a když jsem si všechno povypínal, tak to auto furt má tendenci jet do smyku, ale do takového toho mírného power slideu, který je jako efektivní pro ty výjezdy ze zatáček a celkově i pro průjezdy. Třeba když to srovnám s Mustangem, za kterým jsem teďka 4 roky jako jezdil a párkrát Sosnovou jsem si s ním taky vyzkoušel, tak to je úplně nebe a dudy. Možná nějaký most by to chtělo změřit, co? Je to v plánu. Super. Co Alcantarovej volant? Vidím, že máš rukavice. Počítám, že jsi ten typ, který měl od první chvíle. Jo. Rukavice, ty jsem měl ještě o den dřív než to auto, protože než jsem si ho šel přebírat, tak jsem věděl, že určitě nechci jet bez rukavic domů. Rukavice jsou za mě na Alcantarovej volant jako povinností, no. Se mi moc líbí ten dekor, protože vlastně kombinuje všechny tři věci, které jsou super, a to je karbon, Alcantara, kůže. Jo, nejlepší trojkombinace, co může na interiér být. No. Kromě toho piana teda, veď, asi. Nebo ne? Tak ono, co jiného bys tam dal, veď? Ne, ono se tak jako ví, že většinou je pak... To je právě vtipný, že to auto je z roku 2017 a ty ji nemáš, jako víš, odřenou, ochmatanou prostě. Já jsem rád, že aspoň předchozí majitel si o to auto trošku dbal, takže ono je to fakt jako v hezkém stavu. Kor hlavně ještě s takovým malým nájezdem bych byl trošku překvapený, kdyby to bylo
jako znát, že v tom někdo jako víc jezdil, ale ono to třeba ani nevypadá, ale tady ten karbon, tak ten je pravej. Není to teda kompletně jako karbonový díl, je to jenom potažený plast karbonem. Čeká tě taky rada na závěr, co se týká jízdy nebo řízení, takže co bys pro nás měl? Tak já nechci nikomu moc kecat do řízení, on si stejně každý bude říct, jak se mu chce. Navíc těch rad vám už tady padlo strašně moc. Jediný co, tak zkrátka si dávat pozor, no. Přemýšlet dvakrát, ideálně na křižovatkách se rozlížet, ani ne dvakrát, ale spíš třikrát, protože to už taky kolikrát jsem se málem na křižovatkách vytrestal, když si třeba motorkáře nevšimneš, takže to je takový jediný, no. Takže ať si každý jezdí, jak chce, ale ať dává pozor na sebe, hlavně na ostatní. Moc děkuju, že jsi dorazil. Bylo to super. Děkuju za pozvání. A já teda sice v neděli nemůžu, ale vím, že ta Mára bude. Sraz Amerik v Sosnoví, jo? Je to tak, 28. července, neděle, tak máme teďka třetí ročník, kde zkrátka jsme chtěli i tím, že jsme byli nucený tím, jak nám stále ten klub roste a roste, tak brát nějaký větší prostory, kde nás nebudou opruzovat ideálně policajti, takže jsme dali dohromady teďka sraz, kde zkrátka je to spojený i s track dayem a může tam kdokoliv z široké veřejnosti buď to si zajezdit ve své Americe, a nebo v půjčený, protože tam bude i půjčovna na americký auta. OK. Takže muscle banda. Yes. Kaž muscles. Jo, dobře.